Tak, přátelé, jsme opět na dovolené v Chorvatsku. Tady tu plážičku znáte. Takže vám teď moc videí netočím, protože jo, už to tady máme natočený asi dvakrát nebo třikrát. Prosím tě, moc lidí tady tentokrát není. Já vám takhle zaberu, tady je to dětské hřiště. A ceny. Všichni brblají, jak je to tady drahý. Prosím tě, je to tady úplně stejně drahý jako v Čechách. Byli jsme nakoupit v Lidlu, nechali jsme tam sice 100 euro, ale měli jsme bohatě plně naplněný koš. Tamhle vzadu vám ukážu, jak se to přiblíží. Takhle. Počkej, teď je schovaná zatím. Tamhle, vidíš, taková, si můžeš zaplatit ze šibeníku. To si můžeš zaplatit ze šibeníku. Potom se mě ptáte, co noha. Tak přátelé, noha, jedu ortézku. Jo. Tak to otočím. Koupu se s ortézou, jinak se upoliju bez. A protože mě to ještě bolí a to moře mě teda fakt jako léčí, čili jsem musela do stínu teď, čili včera jsem zrovna jakoby tak lehce jako brkla, takže ještě, že jsem tu ortézku měla, jo, takže je to paráda. No, malej ten se tady už houpe, už byli ve vodě, teďkon ležíme tady na sluníčku, ale ono to sluníčko se točí, takže budeme za chvíli ve stínu. Půjdeš pozdravit lidi? Tady. Pomocník je taky tady. Líbí se ti tady? Jo. Jo, je to dobrý, veď. Tak, jdeme do vody. Jdeme do vody, přátelé, takže vy užívejte taky krásný teplý dnů. A uvidíme se, až půjdeme někam na jídlo. Přátelé, každé ráno si sem chodím na kafičko, na tady to latéčko. A byli jsme teda na jídle, jenomže já se netroufám nikde nic točit, protože jim tady hřve hrozně ta hudba jejich, jo. A já bych zase jako nenadá, aby mě to nějak poškrábali kvůli nějakým autorským právům zase tady tyhle ty jejich tady songy, jo. Ale je tady docela jako hlučno, protože oni dělají to kafe, umývají ty sklínky a tak, takže snad to nebude tak slyšet, takže to zkusím. No, přátelé, já jsem zkoušela tady jezdit na tom bordu, nebo jak se tomu nadává, jo. Takže vzala jsem malýho, já vám potom dám tady fotku, že malýho tady svezl jeden pán český. A to se malýmu líbilo, takže my, když oni chodí spát s dětma, protože mají dvě malé děti, tak chodí spát s nima a my jsme si mohli ten bord půjčit. Jo, takže jsme si ho půjčili a já jsem s malým jela sama na tom bordu, jo. Prvně jsem na tom klečila, potom jsem si jako na ty kolena stoupla, jenomže jak pádluješ, jo, tak jsem si asi jsem si namohla sval žeberní, jo. No, nepřeju ti to zažít, to bych nebyla já, aby se mi něco jako někde nestalo, takže jsem si namohla ten sval. A můžu ti říct, že nemůžu dýchat, jo? A nebo ještě druhá varianta, že mě malej kopl do žebra a zlomil mě žebro ve vodě. Protože on se vždycky jako od tebe odráží a jako chce plavat, jo? Takže nevím. Ale nicméně máme před sebou ještě 3 dny dovolenky, takže to asi vydržím domů, no. Nějak rozdejchám. Takže mám takový krátký jako dechání, jo. No, co nevymyslíš prostě. Hele, už se tady na pláži všechno zavírá, tady to kafičko to tady jede pořád, ale pláž jako taková, tak už tady vyfukujou ty atrakce, protože dneska máme vlastně, dneska máme vlastně 4. září a oni vlastně 5. září všechno jakoby likvidujou, no. Takže zítra si myslím, že už tady nebude vidět k vidění vůbec nic. Poznáváme to i na pláži. Jo, je tady pár Čechů ještě, kteří mají malé děti nebo předškolní děti.
jinak všichni, co tady byli s těma staršíma dětma, tak to všechno odjelo. A co se týče cen, tak letos shromažďuju všechny účtenky, co kupujeme si hranolky, co kupujeme si nějaký pití. Tady to kafe, to si lehce spočítám, protože to chodím každý ráno. Akorát včera jsem nebyla. A takže si to potom sečtu, nakolik teda vyjde ta celkově dovolená v Chorvatsku. Abyste měli nějakou jakoby představu. Já vždycky, jak se nadechnu, tak mě to pod prsem vždycky jako píchá. Ach, tak. No a co bych vám dál k tomu řekla? Samozřejmě se podívejte na Chorvatsko, který mám natočený už v předchozích videích. Je to tady pořád stejný. Jediný co teda, že tady jezdíme už já teda osobně, už jsem tady asi po 15. A pláž je tady zadarmo, parkování je tady zadarmo, ale ty záchody třeba jsou tady takový veřejný a sprchy. A je to poznat, že je to zadarmo. No. Není to takový jako udržovaný. Tady samozřejmě můžeš na záchod si vezmeš klíček od toho kafička a jdeš na záchod, jo. Ale ty záchody jsou prostě takový jako nic moc. No, co ti budu povídat. No, a jinak cenově teda zatím, co jsme byli nakoupit v tom Lidlu a toho, nechali jsme tam jednou 105 euro, jsem vám říkala jednou 102, ale máme plný košíky, jo, takže já si myslím, že to je naprosto stejný jako u nás v Německu nebo jako v Česku, co jsme se tady bavili s těma Čechama, tak stejně všichni to srovnávají, že zase na české koruny. A jsou tady všichni z toho nadšený, jo, ještě zatím jako je to tady opravdu v pohodě. Nic tady jako cenově takhle, jako že by nás to nějak jako ruinovalo, jako neruinuje. Jediný co, tak zdražily apartmány, ceny, protože se jim tady nezdražil benzín, nezdražily se jim tady energie, ale zdražilo se jim tady daně, jo. Oni platili loni třeba nějakých, řeknu 120 euro, od 120 do 150 euro daně, a teď on platí třeba 350-400 euro, takže to je jako docela masakr. No a v příštím videu vám popovídám, jestli jsem přišla o peníze. Protože si musíte dávat velikýho majzla, kde vybíráte peníze. Když sem pojedete, tak si vemte hotovost, jakože vyměňte si někde eura, anebo když si chceš vybrat, tak si vybírej z takových červených automatů. Je na tom takový esičko, jakoby Sparkasse. A nebo je to Erste Bank. Takže se koukejte, prosím vás, kde. Je to většinou, můžete vybírat v těch velkých centrech nákupních. Jako je Plodine, jako je Kaufland a tak. A já nemůžu mluvit. Já jsem zničená z toho bordu. A dneska tady byl ten jeden pán, který nám ho počil. Tak tady jsou, ale on ten bord tady nemá. Tak jsem se ho ptala, když na tom začínal, jestli ho to taky bolelo. Tak on sám jako dělal hrdinu, že ne. Ale jeho manželka mi potvrdila, že když na tom jela poprvé, takže jí taky z toho všechno bolelo. Takže jako mám to asi z toho bordu, no. No tak to víš, no. Když amatér sedne poprvé na nějakou jako dá se na nějaký sport, že? Takže přátelé, to by bylo z tohoto vlogu dneska vše. Dám vám tady ty fotečky, abyste věděli, jak se tady jako válíme jako orvani. Ještě nemáme žádnou rodinnou fotku a já mám kluky vyfocený akorát ve vodě, ale mě nikdo nefotí. Takže příští rok si musím pořídit takový ten obal na ten mobil, abych mohla fotit i pod vodou. Jo? Takže mějte se hezky, děkuji vám za sledování, děkuji za vaši přízeň a v příštím videu čau.